Že po zapnutí kam nahlásí, že přikládají. A začnou padat padatky do. Vidíte, jak ona si to nejdřív naloží, tam už se zasypává ta svíčka. To kolečko, co tam je, to je ta žhavící svíčka, která vlastně má za úkol po nasypání asi tak 2/3 hnízda, tak má za úkol vlastně začít žhavit. No a nějakýma čidlama to prostě jakoby zjistí, že díky tomu, že to slyšíte, jak to fouká, díky tomu, že to vlastně fouká a udělá to takový ten efekt toho rozfoukání, to, co my normálně klasicky u ohýnku nemáme. A musíme buď to pracně rozfoukávat, nebo krabici a myklat, aby jsme tam udělali ten vítr. Tak tady vlastně slyšíte ten tah toho ventilátoru, který valí tady odsud veškerý zvuk. A už vidíte i malou jiskřičku a už se to začíná žavit. A už to brzy nastane. Takže je tam vlastně naprogramovaný celý proces, který nasype peletky, začne žavit svíčka a přitom ještě peletky dopadávají, dosypávají se. Vidíte, že už začínají tady skřičky. Takže je to zajímavý systém, určitě je to fajn, je to bezpečný. Takže vlastně všude jsou samý čidla, když to takto zapípá, vyfouká, vypne. Když máte malý tlak vody, nebo když máte cokoliv v nepořádku. No a tím, že vlastně já jsem ty kamna 4 roky nepoužíval, nebo jenom tak vždycky 2x do roka na Vánoce, aby jsme viděli oheň. Já vám to potom dám z dálky, abyste viděli, jak to vypadá pěkně v tom. Ani jsem neutřel to sklo, vlastně mi stačilo vzít noviny. A když jsem to odvíral, tak jsem měl ještě přejet to sklo, abyste to viděli. A já vám udělám ještě, když tak potom jedno video, kdy bude čistý to sklo. Ale došlo mi jenom o to, abyste trošku viděli ten princip, že ty peletky se sypou a ze zhora, ale vlastně vidíte, jak tam fouká ten vítr, ten zážeh tam je. Vlastně stosítko je občas dobrý, jak jednou za tři topení vyklepnout, vysypat, protože některé ohorky se tam jsou špatný. Já mám tyhle ty peletky od kamaráda, který je lisuje. A ten je má fakt perfektní, ale když pak přivezu nějaký kupovaný v pytlích, tak oni mají jakoby svarky. Zůstane tam na konci toho procesu, když vypnete to, tak ono se to musí vyfoukat. No to nejen tak nekončí, ale vyfouká se celý hnízdo. Ale většinou, když tam zbydou ty svarky, to je taková ta vlhkost těch pilin a takový ty různý věci. Oni do toho přisypávají podle mě nejenom dřevo, ještě další věci, aby se vzdělali. Tak dojde potom k tomu, že tam je na dně ten svarek a ten potom celý vyklepnete. Udělám vám k tomu klidně video, až budu čistit ty kamna. Většinou to dělá ale žena, protože tohle není tak složitý. Je to vlastně i pro dámy docela zajímavá věc, zajímavý počin. A pod tím tady dole je takový truhlíček plechový, ten se vám ani neukázal, ale vy jste ho tam v tom minulém videu viděli. No a takhle nějakým způsobem už nádherně nám frčí a rozmíchá se ten oheň. Co se mi teda bytostně nelíbilo, bylo vlastně to, že tadyhle bych teď měl položit pytel na žhavý kamna, plastový pytel a dosypat peletky. Řeknete taky nasyp, než to zapálíš, to jo, ale možná někdy jeden pytel nestačí, víte co, jakoby jeden pytel 15 kg, ta násypka má až asi na 20 kg nebo na 25. Myslím tahle ta plechová, ale já jsem tu udělal takhle výřezy, nevím, jestli by to bylo vidět, ale asi to vidět nebude. Udělal jsem tam vzadu takový 3 výřezy a propadává mi to krásně. Zatím vlastně je 210 kg pelet, takže je to prostě nářez. Takže jenom abyste věděli, jak to vypadá a z dálky. To není vůbec špatná věc takhle doma na Vánoce, na Silvestra, takže hezkýho Silvestra, ať se vám daří, přátelé. Mějte se fanfárově.